Ljubi, ano, s tou moc nevymyslel. No, jasně, nebo větě. Větě, no, taky s tou moc nevymyslel. Já takhle jenom venek, venek zaberu. Víš, kolikátý ho je dneška? Já to zase mám na půl, ano? Tak 10. 10. 10. února 2012. Kolik je stupňů venku? Minus 18, myslím. Výborně, to znamená? To znamená velký mráz. Kosa jako v prdeli. Kosa jako v prdeli. Tak řekni pa. Pa, pa. Ano, pane Radek. Tak okay. Zase za týden. Ano.